Jsme výrobce látkových podprsenek. Vyrábíme už jenom proto, že jsou pohodlnější než normální podprsenky. Jsou bez kostic, neškrtí, ramínka se vám jen tak nekroutí. A vlastně je to pro každou ženu, těhotnou, netěhotnou, puberťačku, mladá generace, starší, to už je jedno. Je to prostě pohodlný. Jak se dostal do takového nápadu vyrábět podprsenky? No, on to začal před 11 lety. To jsem já a další tři zakladatelé. Dostali jsme prostě nápad vyrábět ty podprsenky a je to hlavně z důvodu vlastně rázu holčičího. K tomu já vlastně jakoby víc říct nemůžu, protože já to jako moc nechápu tady ty problémy, k tomu vám řekne víc jako kolegyně. Ale začali jsme tak, že vlastně po tom nápadu jsme scháněli peníze na materiál a začali jsme vlastně všichni pracovat po svojí normální denní jakože činnosti. To znamená, že jsme šli do zaměstnání, po zaměstnání jsme se sešli a všichni jsme vyráběli vlastně první podprsenky. No, to tak nějak jakoby všechno k tomu začátku. No. Jak jste tenhle nápad propagovali? Takže nápad jsme začali propagovat především na sociálních sítích, protože v té době, co jsme začali vlastně s tím podnikáním, tak začaly frčet vlastně hlavně dvě sítě, a to Facebook a Instagram. Takže vlastně jsme začali fotit náš produkt a začali jsme ho posílat na sociální sítě. Lidi produkt viděli, začal se jim nejspíš líbit podle fotografii a začali nám posílat zakázky. Dalo by se tak říct. Jak dlouho to děláte? No, začali jsme před 11 lety, takže přibližně 11 let. No dobře, ale jakoby přímo tu výrobu, víš co? To jste nedělali přímo 11 let, ne? No, takhle no. Začali jsme před 11 lety, doma vlastně jsme v začátku vlastně v rozjíždění té firmy pracovali asi 2 roky. Takže po 2 letech vlastně tady ty práce jsme sehnali investory, kteří nám pomohli peněžní půjčkou k tomu, aby jsme sehnali vlastní prostory a aby jsme sehnali stroje, ve kterých bychom to mohli vyrábět. Doteď jsme vlastně vyráběli ručně, takže jsme chtěli nějaký šicí stroje a později vlastně jsme zaměstnali víc lidí. No a od té doby to je nějakých cirka 8 let. 8 let už vlastně jedeme v normální fabrice. A jak jste teda fungovali, když jste to dělali po době, jako po té své práci, normálně jít do další práce a dělat podprsenky? No, to bylo ze začátku hodně těžké. Vlastně, vemte si, že my jsme dělali 8-hodinové směny, o víkendech jsme dělali 12-hodinové směny, ale prostě viděli jsme v tom, jakoby, měli jsme nějakou iluzi o tom, že by se to mohlo povíst tady ten kšeft, takže nám nedělal problém si najít potom ještě po práci 2 nebo 3 hodiny na to, aby jsme vlastně navrhovali a šili vlastně ty dámské podprsenky. No, časem vlastně, když už jsme měli víc nabídek, tak jsme vlastně mohli přestat chodit i do normálního zaměstnání, že vlastně nám to vynášelo už víc než to naše zaměstnání. Takže už jsme se tomu mohli věnovat naplno. Šijete něco jiného, kromě podprsenek? Časem jsme se dostali k tomu, že kromě podprsenek jsme se začali věnovat veškerému spodnímu prádlu, a to nejenom v dámském odvětví. Začali jsme vlastně šít i spodní prádlo pro muže, pro děti a tak celkově. Tak vlastně naše boty jsou vyráběny z materiálu bavlna, kůže a ocel. Vyrábějí se vaše boty ručně nebo strojově? Tak naše boty se vyráběly dřív ručně, ale později se začaly vyrábět strojově na strojích. A kolik máte zaměstnanců, nebo jak vaše firma teďka prosperuje momentálně? Tak naše firma má momentálně 250 zaměstnanců. A furt jakoby se hlásí zaměstnanci další, protože to oslovilo hodně lidí a zaujalo je to. Takže vlastně my jsme nakonec rádi, že to takhle dopadlo. No, víc nás oslovili firmy, protože vlastně
I z nějakých firm, tam, kam to dovážíme, chodí k nám zaměstnanci. Vlastně ty, co to umí, ty, co mají praxi z toho taky, takže jsme taky za to rádi. Naše firma se jmenuje Forfeit. Má název Forfeit. Vyrábíme to ze dřeva a pak i z kovu. Naše firma působí velkým dojmem tady těma nástrojema. Fungujeme už 20 let. Máme mnoha úspěchů. Udělali jsme hodně hudebních nástrojů, jako jsou bubny, klavír, piano, kytary, ze všeho možného. Snažíme se dělat co nejpřesnější a nejhezčí práci a zatím nám to vychází. Jako firma jsme už docela vzrostli vysoko do příček a vydělali hodně peněz. Kolik máte zaměstnanců? Máme přes 2500 zaměstnanců. Naše firma má hodně velkou rozlohu, aby jsme stačili vyrábět všechny nástroje. No. Tak dobrý den, pánové. Velice respektuju to, co se z vás stalo, to, co jste a to, co děláte pro obec. Může to dlouhá a těžká cesta, jo? Ale zvládli jsme to. Bylo to náročný. Jo? No, ten náš příběh vlastně spočívá v tom, že jsme si jakože rádi užívali, jo. Ale neměli jsme dobře placenou práci, no a prostě všude jsme si užívali na sekeru, no, jako dluhy, víte, jo. Všude jsme si vzali půjčky, jsme se fakt zadlužili, do toho ještě prostě jsme se stali závislými, jo. Ještě závislými. Závislost fakt nám lezla na mozek. Prostě nedokázali jsme žít prostě takovým tím skromným životem, prostě jsme si museli někde půjčovat. Už to byly lichvy, nebylo to prostě bankovní a byly fakt problémy. Dlužili jsme tam, kam jsme se podívali. Přesně tak, no. K tomu ještě, jak jsme byli drogově závislí, tak nám tomu moc teda nepomáhalo. Ani jedno jsme neměli přítelkyně, že kdo by byl s takýma fiťákama. Přesně tak, no. A co se potom stalo? Jak nastal ten zvrat? Krásnýho dne, prosím vás, pěkně. Koupili jsme si los. Tady na poště. Můžete udělat záběr, prosím. Pane kameraman, můžete udělat záběr? Tady na poštu. Tady nám to patří, prosím. No. Tam, jak stojí dodávka PPL. To je taky naše. Tak tam jsme si jednoho krásného dne šli koupit los, jo. Rentiéra za stovku. A tak vyhráli jsme vám 100 000, viď? A teď, co uděláme? No, tak jsem si řekl, co mi napadlo, tak byli jsme furt jakoby pod tím vlivem, no a co tak napadne tu fetku, no, tak jako rozmnožíme ty peníze na bednách, ne? No. No, šli jsme na ty automaty a víte, normálně, že ten den jsme, nevím, normálně Bůh snad nad náma prostě jako, já nevím, držel ochranou ruku a fakt jsme normálně vyhráli prostě všech těch 100 000 prostě, co jsme tam sadili, tak jsme to rozmnožili ty asi na 20 míčů, jo, prostě. Vietnamci z nás byli úplně v háji, že to nemají jako z čeho vyplácet prostě, jo. Prostě volali na ten jejich terminál, jo, co mají prostě na starosti jako ty bankomaty, no a nakonec jako jsme museli dojet pro to do Prahy, no a tím vlastně začalo naše podnikání, no. Co nás napadlo, když jsme v té Praze, že jsme na ubytovnu první den a napadlo nás, že bychom mohli podnikat s bytama, že? Koupili jsme pár bytů, drahých, pěkných, jo. No a teď jsme začali pronajímat, že jo, a ono no. Z toho doteď docela pěkně sype. Hlavně z toho sype, no, hlavně v Praze prostě, sype, jako, se tady ještě pak jsme nechali si vystavit, protože jsme si pak půjčili, jo, protože už jsme jako mohli splácet nějak ty dluhy, jo, tak jsme si půjčili a nechali jsme si vystavit prostě fungovaný panelák, prostě všechny byty vybavený, jo, a prostě už jsme to ani nepronajímali, ale začali jsme to prodávat, fakt to začalo sypat, jo, a ty děleko, už jsme tady takhle kreslili, tak jsme si řekli, že už jsme fakt měli jako těch peněz až moc, tak si koupíme rovnou skoro celý kreslice, no, jsme tady skoupili skoro všechno. Jsi strašně troška. Máme celý kreslice prostě. No. Tak nechtěl jsem se takhle vychloubat, aby nám pak lidi nezáviděli, no. No a zase by si kecel. Dobře. Díky. No, máte záležit. Hodně štěstí. No, vám však. Taky, no. Takže zdar lidi, já jsem z agentury Bílá píseň. My se zabýváme tím, když se někdo dostane do finanční tísně. A
jeho život prostě je v ruinách a ztroskotal úplně daleko pod zem. A my jsme našli člověka, který se právě v takové tísni ocitl. No tak, jdeme ho navštívit, tady budu. Hej, co jste dnes s tou kamerou tady? Dobrý den. Tak nám jsem zaplatil včera. My jsme to ze společnosti Bílá plíseň. Nemám tu plíseň žádnou. To já netvrdím. Přišli jsme se vás zeptat, vlastně, jestli byste byl ochoten nám popsat váš osud vlastně. Jak jste se dostal do tohoto bytu a jaká byla vaše cesta, no? No tak dobře teda, jakož nemám nic jiného na práci, tak se s váma o to podělím. Tak 16. jako každý normálně jsem udělal základní školu, šel jsem na střední školu, udělal jsem prvák, druhák. Ale pak prostě mi asi něco chybělo, tak jsem si našel holku. Kvůli ní jsem pak se vyslal na školu. Tam byla děvka, takže mě začal podvádět, já jsem ji nebyl schopný odpustit, tak jsem to řešil tím, že jsem začal brát drogy. Bydleli jsme spolu pod nájmu, všechno bylo psané na mě, brali jsme si půjčky na mě, fetovali jsme na mě. Až dokáď ode mě neodešla, já jsem zůstal jenom sám s dluhama a musel jsem se z toho začít vylízávat postupně, takže jsem šel na léčení. A furt, když jsem se vrátil do nějaké práce, tak jsem tam byl 3 týdny a furt jsem byl závislý, vždycky jsem si dal a zase jsem skončil na ulici. No, tak jsem se rozhodl, že díky vlastně agentuře Člověk v tísni, tak mi nabídli, že si můžu dodělat školu, tady to. Tak jsem to přijmul, akorát nemám bydlení, takže bydlím tady v Popelnici, tady si dodělám školu vedle a společnost mi nějak pomáhá, no. Ale je to tak, že prostě musíte dodržovat určitý kroky, což je škola, práce, rodina. A když to nedodržujete, tak máte pak výkyvy a ztratíte třeba 6 let života, jak já, a 26 doděláte střední školu. Takže tato budova je škola, do které chodíte? Ano, sem chodím, mám to kousek, má to 5 minut. 5 minut? Počkat, teď bydlíte 5 metrů od budovy. No tak zakoupím se a jdu s cigaretou. Aha. Mohl bych se zeptat, jaké drogy jste bral? To myslím, že není, ale jo, aby si na to dali pozor, tak každá droga je špatná. Bral jsem pervity, na hry, jak bych nikdy nešel, tak jak bych nešel na svoji mámu, to jsem se zařekl. A tak, no to vás prostě... Když máte problém, musíte ho řešit normálním způsobem, ne tak, že se budete pomalu zabíjet. To asi tak. Dobře, a jak skončila ta vaše bývalá přítelkyně? Víte o ní něco, že vlastně vy jste tady, vlastně děláte si školu, že? No tak a ta skončila. Tady v tomhle bytě. A ta šla normálně dál, takže ta už má rodinu vlastně, děcko, frajera. Sice šťastná není, já jsem 100% šťastnější, ale furt musím tady být v té Popelnici ještě 3 roky, dokud nesplatím všechny dluhy, než budu moct zase žít normální život. Jaké máte dluhy? Jak vysoké jste se udělal vlastně tím, že jste dělal? No moc velké nájem, jsem bral pár půjček, neplatil jsem poslední 3 měsíce nájem, neplatil jsem sociální zdravotní, vyšplalo se to kolem 300 tisíc, to když budete mít dobrou práci, třeba 20 tisíc, jak budete brát, tak za 3 roky to máte splacený, ale furt musíte žít třeba 6 let s minimem, jakže brát. Takže proto je lepší vážit svoje kroky a radši poslechnout ty starší. A vy jste teďko v jakém ročníku? Teď jsem ve třeťáku, za měsíc skončím, pak budu ještě cca 3 roky bydlet v Popelnici, než si vyhrám svých dluhů. A jak dlouho bydlíte? Jak dlouho bydlím? V tomhle bytě. No jak už jsem říkal, našel jsem agenturu, která mi pomohla si dodělat školu, takže chodím do prváku, od té doby bydlím tady v Popelnici. Mm-hmm. Předtím mi to lidi tady tolerujou. A předtím jste měl být, jo? Nebo jak? Předtím jsem měl být, všechno jsem měl, peníze jsem měl. Všechno jsem měl, akorát jsem měl i problémy a řešil jsem to drogama. Takže pak člověk skončí takhle. Takže po naučení už jste si z toho odnesl a snažíte se jít tím směrem? Tím normálním tím systémem, prostě musel jsem se zařadit zpátky do toho BU, když jsem nechtěl, protože to bere svobodu tak napůl. Ale prostě v dnešní společnosti se nejde dělat, co chcete. Pokud na to nemáte. A na to nemáte. To je asi všechno, no. Tak jo, tak děkujeme za interview. A snad se vám zadaří, tak přeju vám hodně štěstí, co vám daří ve vašem životě.
A na svědání. Tak, po několika hodinovém hledání jsme našli dalšího člověka tísně a jdem se zeptat na jeho životní příběh. Dobrý den, poskytněte nám prosím vás rozhovor. Dobrý den, no tak klidně. Tak, řekněte nám, proč jste se dostal do takové situace, ve které jste dnes? No, ono to začalo tak, že vlastně jsme rozjeli biznis, všechno nám vycházelo. Žili jsme si všichni na vysokých nohách. No, jenomže pak se to trošku zvrhlo, jak jsme začali prostě utrácet, neviděli jsme co s penězma. Začal jsem sázet. Polovinu vlastně svého podílu z firmy jsem vlastně prohrál v sázení. O druhou polovinu mě připravila moje společnice. No a teď jsem tam, kde jsem, no. A co děláte pro to, abyste nebyl tam, kde jste? No já jsem, když to tak řeknu, tak jsem zasvětil svoji duši prostě Bohu. Se tady můžeme kouknout vlastně, tady to je kostel, který navštěvuju. A ten Bůh vám pomáhá jakým způsobem? No dává mi sílu vlastně do života, abych to úplně nevzdal. No, jo. No, sice jako tady teď kouřím, no, ale to je taky další prostě, to je taková ta věc, který se postupem času nějak zbavím, no. Jako je mi takhle líp, no. Přijde mi, že mi je i líp jako bez těch peněz. Takhle, takže vaše rada pro lidi na závěr. Zasvěťte svoji duši Bohu, bude vám o moc líp. Dobře, teď, tak to byl náš další člověk v tísni. My se s vámi loučíme a ať se vám daří. Jdeme dál, jdeme lovit další. Tak. Našli jsme další dva člověky v tísni a jdem se jich zeptat na jejich životní příběh. Dobrý den, poskytněte nám rozhovor. Dobrý den. Tak proč jste se ocitli v takovéhle životní situaci? Bohužel, ale byli jsme okradeni důchodci. Důchodci nás ukradli o všechen majetek. Zapálili nám dům, peníze garáž. Nám ukradli, garáž nám spálili, ukradli nám auto. A to jste to nahlásili na policii? My jsme bohužel, tady můj kolega, bohužel se bojí policajtů, protože už s nima měl nějaký konflikt, tak jsme tam nešli nic nahlásit, ale možná asi po delší době, že by jsme mohli jít asi nahlásit nějakou škodu, ale pochybuji, že by nám něco vrátili. Takže co teď děláte pro to, abyste si dostali z té finanční situace? Snažíme se co nejvíc prostě se ptát firem, jestli by nás vzali, bohužel, ale máme konflikt. Bohužel máme nějaký trestní rejstřík, tak nás nevemou nikam, tak se snažíme nějak hospodařit sami. No. Tak bohužel. Tak už nám dejte jenom radu pro to, aby se lidi nedostali do takové situace jako vy. No, nedělali takový kraviny jak my, no. Jako bych něco lepšího. Tak, podařilo se nám vypátrat dalšího člověka v tísni. Trošku hezčí prostředí má. Dobrý, můžeme s vámi udělat interview? Jo, proč by ne? Chtěli bychom se zeptat, jak jste se dostali do takové životní situace? No, tak jako, byl jsem jako každý mladý, jsem se napůjčoval hodně úvěrů, ale ne jako u bankovních registrů, ale víte co, tak jako mafiáni a tak. Takže od lichvy jste si půjčoval? Ano, přesně tak, od lichvy, no. A začal jsem nový podnik, jako dobře se mi dařilo, no a víte co, stoupal mi sláva do hlavy a tak se začal rozmařovat automaty, chváze takový. No a až jednou mi nezaplatili fakturu. To víte co, lichvář, nic se s váma nemaže, jako ty bankovní nějaký ty. No tak mi na mě poslali nějaký komando, tyjo, a vidíte, rozbil mi dům, rozsekli hlavu. No a teď tady žiju, nemám kam jinam jít, jakože. Ale zase mám krásný prostředí, vidím na kostel, víte co, teď jak jsem skončil tady, tak jsem začal věřit Boha. Věříte Boha teda. Jenom tak nějak, okrajové, neúplně. Myslíte, že se z té životní situace nějak vylížete? No, tak jako snažím se. Teď jsem začal zase studovat, protože jsem byl slavný, tak rád se studovat, jo. Nemyslel jsem nikdy, že bych jako skončil tady. Tak jsem začal zase studovat, no. A teď už jako udělal jsem si kurz na svaření. Teď to prý šlape. Uvidím, no. Stal jsem nějakou práci malou. Aspoň na to jídlo, víte co, na jídlo, na pití, no, stačí mi to. Tak to je dobře, ale nějaká rada na závěr pro ty, co by se chtěli zachovat jak vy, aby nedopadli tak jak vy? No tak asi jednu radu bych měl, no. Poradil bych, aby si nikdy nepůjčovali. Když už chcete mít nějaký svoje vlastní jako živobytí, tak si radši na to vydělejte, než abyste se půjčovali.
je takový bezpečnější, víte co, když si koupíte nový auto za mega a víte, že jste si na něj vydělal, tak si ho budete víc vážit, když vám na to někdo půjčí. Jasně, dobře, tady. Tak děkujeme mu za rozhovor a ať se vám daří. Děkuju, děkuju, naschledanou. Čím bych začal? Je toho hodně. Začal jsem jako alkoholik jednou v hospodě s kamarády. Jsme se vožrali jako hovada, zpromiňte ten výraz. Ale prostě jinak to říct nejde. Možná jsem to řekl ještě i slušně. Ano, a tak nějak jsme se vsadili, no, jsme si povídali, řvali jsme na sebe. Každý to zná, ty politické hádky. No a všichni se mi smáli, že údajně nemohu být dobrý podnikatel. Což asi jakoby v poslední době začínám zjišťovat, že asi měli pravdu. No, tak moje tvrdohlavost, druhý den v opici, měl jsem opici, znáte to, všichni to znají, kdo někdy pil. Tak jsem najel na stránky www.nejdispolupodnikatele.com. To kom, to je tam prostě top. No a tak jsem našel kamarády, kteří mi byli schopni pomoct s mým nápadem, že vlastně bych mohl v regionu našem prodávat mlíko, čerstvé mléko, automaty na mléko. No, ten jeden kamarád, kterého jsem potkal právě na té stránce, tak on bývalý zločinec, no, on vykradl banku a vlastně jak se mu podařilo získat 12,4 milionů korun. Takže ještě než ho zavřeli a odsoudili, tak to stihl ukrýt, no. A potom, co vyšel z toho vězení, tak to vlastně zašel do té skrýše a vzal tu hotovost. Nějak jsme se domluvili, že on by to chtěl investovat, aby na tom trochu něco málo vydělal, když už seděl ty 3 roky, si tu krádeš. I když se mu jakoby vlastně nic nedokázalo, že jo, ale musel to prostě odsedět. Tak jsme to tak nějak dali dohromady ještě s jedním klukem z té stránky. On byl skinhead, no. A spíš takový terorista trochu, takový plný hlas, byl plešatej. Skinhead a terorista dohromady. A víte co, já to řeknu na plnou hubu. Prostě jsme byli 3 hulváti, kteří chtěli podnikat a chtěli nahrabat jenom peníze. A právě, že prvních několik let se nám začalo dařit. Postupně jsme tu firmu spolu vypracovali. Fakt jsme vydělávali peníze, to si nedokážete představit. Bylo to hodně a vlastně skončili jsme všichni 3 na drogách. Nějak jsme to pak měli všechno na háku. Dokonce se dopustilo to, že v automatech obsluha byla neschopná. Dostala se tam nějaká infekce, máme na krku několik žalob. Všechno nám zabavujou. Měli jsme hodně věcí ze zlata, vlastně jediné, co mi zbylo, tak tady ta lžíce na boty. Dával jsem za ní zhruba nějakých 50 tisíc korun, jenom za tuto lžíci. A to je vlastně jediné, co mi zbylo, no. Jsem teď na léčení z těch drog. Je to blbý. A vlastně já jsem tady skončil teďko sám, no. Kamarád skinhead toho ukopali cigáni do hlavy. Kamarád zločinec, tak ten spáchal sebevraždu omylem. No, on spadl na tu nákladní loď z toho mostu. A ta vlastně převážela fungulnové vidle. Do Hamburku převáželi vlastně. A tam umřel, no. Drogy, to je mocná věc. A jsem tady sám, no. Klepu se, co bude, jsem v depresích. Nemůžu spát, nemůžu jíst. Jsem vyhublej, všem ty drogy, že jo. Pervitin, extáze, marihuana. No a nějak bych to zrekapituloval. Jakmile začnu mluvit o těch drogách, tak hned mám absák, prostě jsem v totálních koncích. Moji rodinu postřelili mafiáni, protože jsem všude dlužil, kde se dalo, prostě za drogy. A když nad tím tak jako přemýšlím, prostě jediný, co mi zbylo, je ta lžíce. Já to nedám.
musím, já to musím prodat, já si musím koupit krek.